Spark World je hra na SNES a teď si myslím, že to bude nějaká plošinovka určitě. Takže uvidíme, vůbec netuším. Spouštím. Dance. Něco japonskýho. Story game. To vypadá jako nějaká bojovka. Nějak si chci zahrát něco, kde se někam dostanu, ne? Kde si dám přes držku a jdu zase znova. Story game, battle game, sound. Tak se podíváme sound. Jasně, dáme si stereo. Password nechci, battle game nechci, story game chci. Nebo to bude logická pro jedno. Dáme si easy, když mi to nabízí. Oh. Zajímavá věc. Dole mám 3 životy, ta grafika taková dětská dole. Ona i jinde. Nějaký 4 věci můžu mít. Takže mám si vybrat, jo. Tady mi dali do prostředka, no já začnu tady nahoře. Nějaký vrtulník v pyramidách, ne, tady jsou pyramidy, co je tohle? Nevím, není to vidět přes ten vrtulník. Poušť 2-1, jo, jak to? A já neslyším zvuk. A něco tam je. To je nějaký Bomberman, to je fajn. Jenže já tam neházím bomby, házím tam nějaký baterie. Jak to, že mě zamotal, kde jsem? Ježiš, já jsem tady dole. To tady vyžeru. Takže, au. Rozmontoval mě na šroubky. To už nežiju. No, tak to už je konec. Ale proč je tohle 2-1? Já jsem chtěl první level. Já jsem si měl, já můžu házet víc bomb? Ježíš. Jsem se nějak rozjel. Ježíš Maria. Mám několik životností nebo co? Jak to tady vypadá? Mě odkop, nebo co to se mnou dělají? Ne. Au, já žiju ale. Jo, tady jsou větráky nějaký na zemi. To mě zatočí a pošle mě to někam. Tam kolo. K čemu? On mi to zežral. Musí tady vzít nějaký věci, když je nechcete. Ale někou to sejmulo. No, jsem všechno hodil skoro vedle. Větrák. Sakra, kam mě to pošle? No, tohle bude složitější. Co se to stalo? Že by nějaký čas? Tohle bylo hodně nebezpečné, co jsem udělal, protože stačilo, aby on mě tam zabednil. Au, sám sebe jsem odprásk. On tam nosí nějakou pneumatiku, nebo co? Já nechci hrát tady ten druhý level, já chci poctivě začít prvním. Že jsem tam nenechal to prostředí, který mi to navolil. Ale život, on to sežral. Ale život. Tak. Teďka vyzkouším, kolik mám bomb. Já tu bombu můžu nějak odkopnout. Jsem na bombu a jednu ještě na ní. A můžu zaměřit? Nemůžu. Tak já tam mohu házet všechny, ne? Nemůžu, já nemůžu házet všechny. Můžu jenom jednu vždycky. Abych si ji nehodil na hlavu, ještě to se taky může stát. Zase tam ten nosič kol pneumatik. On mi to zase sežral. Jak to, že mi žere pneumatiky? Teda bomby. Já to tady zaminu a potom tam hodím tuhle. Abych ho vyděsil.
ono mu to vůbec nevadí. Hele, jsem se jmul. A došli mi, sakra, už jsem neměl co hodit. No, tak tohle házení pomáhá. A co to já jsem? Ježiši Maria, pavouci. Sakra, to nebylo chytrý. Ale zdrhnul jsem tomu. Já nemůžu házet? Jak je to možný? Asi musím sebrat to házení někde. To já to chci. No a teď jsem se usmažil. Teď usmažím jeho, jsem ho tam zabednil hezky. A už mám hrozně dlouhý plameny. Nebo elektriku. On to může házet? Takhle posouvat divně. Dolů trošku. Dobrý, ožehlo mi to jenom hlavu. Jinak v pohodě. Teď mě to ožehne úplně. Já nevím, kolik mám životů, kde to vidím. No, tak teď už asi nemám. Mě rozmontovali. Nechci se připojit. Chci od začátku, od prvního levelu, žádný druhý svět. Story game, proč mi to tady nechá vybrat? Tohle je asi první, nebo to tady nikde nevidím. Tak dám tohle, na čem to bylo. 1-1, dobrý, tak to je začátek. Do začátku mám hned několik bomb. Je to možný, že nemám jenom jednu. Jako v Bombermanovi. Tady si všechno vyžeru. Na co sbírám prachy? To budou asi body jenom. Do prči časem. Já jsem se tady zazděl a já můžu odtláčit bomby. Ale tohle házení, to se mi líbí víc. Ale to vyděsí, vystrčí je to z jejich úkrytů. Tady zaminuju. Jo, sejmulo ho to. Jsem to odstrčil a přebarvil na svůj. Tak, a máš to. Já žiju. Ještě vidět, co je to házení. Jaký power up. Už to nemám. Nemám. Tak prachy to nejsou. Možná to bude ta pěsťovka. Bulldozer tady něco zkouší, nebo co to je. V té grafice se to těžko pozná. Já jsem ho tam zazdil. Málem jsem ho tam nezazdil. Kde jsem? Já se nevidím. Já mám na sobě nějakou smrtku. Už ji nemám. Už jsem vyhrál. Je to možný? To je nějaký rychlý. Takže tady ničím bedínky. Pěsťovku jsem sebral? Ne, to není házení. Tak pěsťovka není házení. Pěsťovka je nějaký, že mu dám pěstí. Pojď sem. Ježiš, já se tady takhle trapně zabiju. Ne. On malej vohýnek má. Tady machruje. Prčic. Já jsem nestihl uhnout. Zase jsem nestihl uhnout. Všichni uhli, jenom já ne. Víš, já když nemám to házení, tak mi to moc nejde. Zase to nikoho nesejmulo, je to možný.
To sejmulo mě ještě jedno, no, ale protože mi to bouchlo za zadkem. Já jsem nějaký auto. Chodím po dvou kolech. Pěsťovka. Život. A to ale nikde nevidím, že mám tu ten život, že mě to může klepnout a nic se mi nestane. No si to tady pozbírám, hezky vy si tady blbněte klidně. Čím si dosah. To nebylo úplně chytrý, ale sejmulo to. Splnilo to účel. No házím dolů, když on je nahoře, jemu je to úplně jedno. Cože? No proto. Ten jeho vlastní vohýnek na něj nedošáh. Nebo energie, nebo elektrika. Jsem řekl z Bombermana, že je to oheň. Nějaký ekologický auta, ne? Hele, jednička, poslední, tady bude nějaký boss. Vlak? Ježišmarja. Jezdí rychle, on tam není sám a hází na mě bomby. Víš, co tady mám dělat? Au. Au, jak to, že mě to furt zabíjí všude? A sakra. A žiju. Mě to přejede. Nevím, jestli to přejetí mě zabíjí. Asi nezjistím jen tak. Jestli dlouho neumřu, tak mě to nezabíjí. Jo. Asi mě to nezabíjí. Se mi zdá, že ne. Teď tam věď. Tam zrovna nikdo nebyl. Tohle to možný. Schovat. No, konečně jsem něco zabil. Moukne to? Ne. Když už je mrtvej, tak ne. No. Ze začátku ten boss vypadal hezky, ale pak to bylo takový splašený. Takže tohle jsem zabil, vlaka. Tady je nějaký tučňák, tady buldozer. Ten bude pomalej, ten bude jednoduchý. Tak buldozer asi dáme jako dalšího. Bose. Let. Tady to bude klouzat. Ježiš, bodáci. To neleze. Co s tím mám dělat? Mně to nechodí. Jak to? Já můžu házet. Já jsem nějaký zbržděný, co to znamená? Já mám píchlý kola nebo co? Jak jsem tam najel na ten. Jo, tady se můžu opravit. Opravit, já se chci opravit. Už jsem opravený, dobrý. Aha. Ne. Usmažilo ho to, nesmím najet na ty. Ty budáky. Au. Pak mám píchlý kola a musím se jít opravit. Co to tady zkoušíš? Tak, máš píchlý kola, ale já jsem usmažený. Jak to, že on je nepích, když prošel přes ty budáky? Nespravedlnost. Ježišmarja, si je hned píchnu. Jak to, že jsem tam projel takhle rychle, když jsem zastavoval? No, teďka než někam dolezu, musím rychle si opravit kola. Rychle, nemá ještě si to tady sežeru. Tohle si taky vemu. Jdu tam. Už jsem opravený. Tak. No to klouže.
Já nemůžu jít o jednu kostičku a oni klidně jo. Zase čítujou. A už ti mi tady připálí hlavu. A nejednou. Hodím jim tam něco, no, to nejde, teď já nemůžu zastavit na jedné kostičce. Ne, nechci tam už jít po 50. To je nespravedlivý, oni si můžou zastavovat na jedné kostičce, já ne. No, dobrý, tak jsem to schytal, jenom já ještě mi píchli kola. Jsem tomu utek. Uploužil jsem tomu. Au. Takový plamenomet. Tohle asi nedám tady to s tím klouzáním. Ne. Ježišimare, první věc, co udělám, že si píchnu kola. Je tohle to normální? Protože předpokládám, že je to hodná hra. Ne hodná, spravedlivá. Můžu zastavit na kostičce, což nemůžu, no jasně, jen si to tam pere jednu za druhou. No, plameny, 300 km daleko. Teď už mu to bude na prd. No, teď čumíš, co, já tě tam půjdu asi zabednit. I s píchlejma kolama. No, co tam zabednil sám, to je blbec. No, tak dlouho machroval, až domachroval, no. Život, tady něco. No, je to průchozí, jsem si myslel, že ho tam zabedním. No, prdlajs. Máš tak malý ohýnek, no jo. Kde jsem? On mě odkop. Co si to dovoluje? Co mě běž? Au. Hm? Boxerka. Teď ho budu být já. Ale mě to stálo život, ještě nejsem z toho venku, dobrý, žiju. Ne, jdu pryč úplně. Ne, já se do toho vrátím, do té svý bouchačky. To si neberu, nebo zajedu do bodáku. Heh, takhle trapně. Amatér. Ježiši Maria. No, ještě mi sem hodí bombu. No, ještě mi s ní zabije. Vlastně, používej na mě moji taktiku. Ještě to poradím, naučím tě to, tak pak by ti to šlo, to víš, jo. Mám házení? Nemám. Lítá balónem někdo. Abych si měl asi opravit. Tak. Že tady dělá zdi. Au. No. To je nespravedlnost. Já nemůžu zastavit na kostičce, no. Bouchni dole, ať můžu zdrhnout. No, to je dobrý teda. To není dobrý. Tohle už ne. A ještě si píchnu kola. Ježíš, takhle se to nemůže hrát. Co ten tady zkouší s těma zdma? Už jich víc nežije. Jsme tady jenom my dva. Tady ten zďoun. A jau. Už nejsme nikdo. Jsme se zabili oba. Zedník mě dodělal. Nechci se připojit. Já zkusím totiž jiný level. A tohle, že je easy, jo. Já zkusím tady, to je takový hezký zelený. Ale vypadá tam úplně stejně nepřítel jako tady. A tady jsou takový, tohle bude Holandsko. Tady jsou mlejny a rovina.
jdu tam. River, řekl. To jsme si nedomluvili. Nebo to je stejný, chození po vodě jako po suchu. Vypadá to, že jo, no, on chcí. No, ono mě to táhne, ten prout, aha, tak už vím, co dělá řeka. To táhne po proudu. Nějaký kolo. Můžu. Když už jsem byl mrtvej, tak jsem ho ještě ožech. Dal pěsťovku. Já nemám odstřelování bomby. Ne? Kde jsi tomu utek, ty? Prdělo. Zase oba. Ach jo. Co se netrefil do té joury, no. Abych uhnul. A bouchlo mi to pod zadkem. No tak hezky jsem mu tam mohl zavřít, sakra. Mi to nevyšlo. Nebo je bomba. Au. A sakra. A sakra. Zase jsem zalez do slepý uličky. Co to dělám za blbosti? Jdu pryč, já jdu pryč, já jdu prostě pryč. Tohle si vemu, když dovolíte. Můžu házet? Můžu. To bude jejich smrt. S tím neumějí zacházet. No i to říkám. Jak to, že mu to nespadlo na hlavu? Že to má tak malinký plamíneček. No. Ale stačilo to na něj. River, druhá část. Květináče, tady mám oddělávat. Já nemám házení, já jsem se na to spoléh. To není dobrý, já umírám. Asi hodím na zazadek bomby. A pak to nestihnu. Jsem do toho vlez, protože jsem myslel, že mi to bouchne za zadkem. Co by se asi teda stalo. Sakra. Pěstovka. On mi dal nějakou lepku nebo co? Jsem mu dal pěstí za to. Předal jsem mu lepku. Teď ho to projelo i se mnou, ale... To není dobrý kšeft. A už mám zase svoje bombičky. Ale on měl nad sebou lepku, kdybych se ho nedotkl, tak by ho to asi dodělalo. I kdybych ho netrefil. To můžu příště zkusit, jestli se ještě naskytne taková situace, že bude mít poslední nad hlavou lebku, tak ho nebudu zabíjet a nechám ho, ať ho to sejme. No a pryč. Já jsem chtěl hodit bombu, ona mi to sebere vždycky ty power-upy. A myslím, že ne všechny, ne. Oheň mám furt velký, no. Ale to házení mi to sebere. Už mám zase. Ale, ono to sejmulo.
Ne, nechte mě naživu. Já jsem mu tam chtěl ještě hodit tohleto. Už zase nemám bombu, já mám jenom 4. Raz, dva, no tak teď jsem to udělal úplně blbě. Nevím, co tam vymýšlel, ale nevyšlo mu to. Tak, boss. Já nemám házení, nemám házení. No, to jsem zvědavý teda, co tady s ním budu dělat. Ale trefil jsem ho za cenu vlastního života. Teď se zabiju sám. Blbě. Sakra. Škoda, že jsem mu tam ale jo, projelo ho to. To není chytrý dělat takovýhle věci, jít za ním a házet bomby, teď mě tam může zavěznit. Jau. Jau, já do toho vlezu. No tak tohle není dobrá taktika, protože žádnou nemám. V obyčejnýho nepřítele tady takhle trapně zabíjet. Tam ta mašina byla lepší. Byla aspoň větší. Tak. Jsem se jim aspoň takhle natvrdo. Au. Teď se jim mluvil o mě. Tak tohle asi nedám. No. Tohle je blbej nepřítel, ten mě vůbec nebaví. Jdu pryč. Dám si tam něco jiného, toho tanka s tím čumákovým dělem. Tady to. Džungle. Ne. No, to je to. Au. Žiju. Co se to tady je? Tady rostou nějaký liány. A nic nevidím. To byl asi účel. A už nejsem, samozřejmě. To tam roste samo, nebo to byl nějaký power-up? Asi roste samo, bych řekl. Tohle je ta malá krysa, teď to roste ze spoda. No, pomoc. On mě tady zazdíl. Hodil mi tam bombu, no. To je dobrý, jak se v tomhle to má hrát asi. Au. Co to je? Nějaký doktor divnej. Ten zedník je hrozný. Ze strany. Asi musím zabít toho mrňouse, mám takový pocit. Ten vylez z toho chroští, ne? Nebo je tam normálně? Ten je tam asi normálně. Teď už to zalejzá. No, kdo tam běhá? Já mám samohas. Už ne, už jo, furt ho mám. No mi to samo hází bomby. Co mám dělat? Já ho nakazím, nakazil jsem. Ježíš, já jsem nakazil zase sám sebe. Ježíš, zase to mám já. Dolů. Ještě 10 sekund, já tady potřebuji někoho nakazit cizího, ať to už nemám já. No dobře, už to mám on.
Čím dál tím menší, co to je za pidi žvíka. Za chvíli bude jenom pixel. Nemůžu házet bomby, to je moje jediná zbraň. Tak, už ani nikam neutíkal, protože neměl kam. Takže boj proti pixelovi. Ne, já jsem ještě jsem to mohl odkopnout. Jsem ho zachránil, ale jsem ho nechtěl odkopnout. Jsem chtěl odkopnout tu bombu, která hodí tam svojí. Doufám, že mě to nesejme. Dobrý, má krátký plamen. Tak, teď jsem ho tam zabednil. Po něm. No, dejte mi tam bose za chvíli. Ještě jeden level, myslím, a pak boss. Čumící tank. Ještě nebude, ještě tohle musím kytky tady musím vymlátit. Ale on má nějakou smrtku. No, já nemohl uhnout, ani když jsem dělal, co jsem mohl. Au, tomhle jsem teda uhnout mohl. Toho jsem tam mohl zazdít, když tam tak krásně byl ve slepý chodbě. A já si tam jdu okolo a nechám se ještě já přizabít. Zase je tam ve slepý chodbě. No, já tam vlezu a nevidím, že tam je bomba, protože přes půl obrazovky je džungle. Ne, tak já se chci připojit, ale tentokrát. Jo, to jako jedu celý znova. Já chci vidět čumícího tanka. Zase 2-1. Tady je hrozně otravná ta džungle, co tam zarůstá. Tam nic nevidím a počítač samozřejmě vidí všechno, že jo, protože ten podvádí. No, zase jsem ho tam mohl krásně zabednit a neudělal jsem to. Díky tomu, že tady rozvíjím takovýhle teorie o podvádějícím počítači, což nejsou teorie, ale holá čistá pravda. Jediné, co vidím, je tady. No. Oni tam samozřejmě vidí všechno. No, to by mě zajímalo, jak se naprogramuje AIčko, který bude simulovat to, že něco někde nevidí. Ježíši Maria, mám samoház. Jsem si ho vzal znova, i když už jsem ho neměl. Tak, a je tam zabedněný. Protože AIčko, který má něco nějak hrát, to je v pohodě. Ale když se mu něco překryje a on teďka nevidí, jak se to AIčko má naučit nevidět a myslet si jenom, kam má asi jít, by bylo asi těžší než normální. Tamhle ten má smrtku. Doprčic, doprčic, dobrý, žiju. To v pohodě, mám stej život, nevím, co to znamená. Doufám, že to znamená, že mě to může párkrát trefit. Kdo po mně hází ty bomby? To mám dělat já, tak a ty to budu dělat já. Ježíš, já házím svoji bombu sám na sebe, protože je u mě ten nepřítel. Všechno vyžeru, ať je to tady přehledný. Jo, tenhle na mě chce hodit lebku. Ne, toho si nechám naposled. Nenechám, ono ho to sejmulo. Měl to spečetěný. A teďka, jo, trojka už. To není ještě last. Ještě není boss. Tady nějaký totémy vyvraždím. No, už je to tady zase. Už zase proti mě používají moje vlastní zbraně. Nechápete, že tohle dělám já s těma bombama a házím vám je na hlavu. No, aspoň jsem ho takhle prosmažil. Už tady nejsou. Já jsem vyhrál. To bylo rychlý teda. Sice jsem asi, že jsem měl nějaký životy. Jsem to přežil. A čumící tank. No, konečně něco velkýho. A ne jenom obyčejný nepřítel malej.
Ježíš, on jezdí. Jau, teď jsem se propálil. Já jsem se chtěl trefit tam jinám. Sem. Co to tady skáče, zabíjí mě to. Vám, že ne. Já neumím dát ani bomby tam, kam chci. Chci dát tady takhle dvě bomby. Tady, tady, tak. Tam bylo jednoduché, sice mě to spražilo párkrát. A když se mi to konečně teď povedlo dát bomby, kam jsem chtěl, tak je po něm. Čumící tank je v pohodě. Tohle to nechci. Tady to nevím. Tohle je nějaký tahač. Dáme si tahače. Asi jo. Tady se říká, ale na druhou stranu. Já jsem tam viděl ty mlejny, ale říkal jsem si, to bude úplně něco jiného. A on je to úplně to samý na druhou stranu. Ale mám házecí bombu. No prčíc. Já to přežil. A nechám se zabít takhle trapně. Mohl jsem ho tam zabednit. Ne, nechám... Zbytečný tohle dokumentovat. Se nechám zranit tak trapně. Kdybych se nechal zranit aspoň chytře, tak to zabije jeho, jo? Ale ne. Jeho nezabiju, nechám zabít sebe. No to něco vymýšlím. A já budu zabíjet takhle na dálku, nebudu tady nic vymýšlet, protože... Ale už cíp. To nedopadá dobře. No a je to. Copak já tady mám vymýšlet za strategie, prostě po něm mrsknu bombu. Automaticky naváděná, ona už to dořeší. Tak tady od toho jsem čekal něco originálnějšího než otočenou řeku teda. Zase na mě zkouší moje bomby. Nevím, kde je vzal, když ze začátku nic nemám. Au. Všechno si tady nažeru. Mám házení bomb. To je hezký. Tak jsme tady pohebali. Hezky, společně. Ne, bomba, jsem došel k nějaký bombě až. Proč jdou furt jenom po mně? Proč ty bomby taky nehážou po někom jiným? To nebylo chytrý. Au. Tak si seberu život, doufám, že to život je teda, když je to srdíčko. Tak teď budu házet já. Už to zase mám. Někdo chcíp. Nevím, jestli jsem za to mohl já. Hoď to, dobrý. Škoda, jsem to nehodil dřív. Mě to určitě vyděsilo. Kde jsem, sakra, on měl ping. To není dobrý tady být takhle schovaný mezi tím, když na mě tlačí voda. Au. On mě dodělá. Není to ten boss náhodou, že je to takový nějaký velký divný věc. Není. Co by tady dělal, že jo? Když to není last battle. U sebe mám pětku, co to znamená? Jako pět životů? Co to je za nesmysl? Vypadá, že ty bomby tíkají nějak divně. A jdu pryč. Nebudu. Už
Mám házení. Tak si jdu se naházet. No úspěšně. Je, ono mě to projelo. Jsem netušil, že on je tak dobrý. Tak, usmaženo mojí naváděcí bombou. Nevím, co bych bez toho dělal. Tam jsem si mohl vzít prachy, no. Tak teď já mám pět životů asi. No, nevím, jako pětkrát můžou trefit, nebo nevím. Ježíš, už je tady. Co bude dělat? Ještě, že se mi nepovedlo dát tu bombu tam, kam jsem původně chtěl. Hází sem pixely. On chodí mimo kostky. To je zase zrada. Jau. Tak mám 4, no. 4 životy teď. Tak ten se mi nelíbí, že zase cheatuje. Zase někdo podvádí na mě. No, malý plamínky tentokrát, no tak to jak to mám udělat, to jsem teda zvědavej. A ještě mi přejede. No, sakra, on má velký. Takže ty mu asi nic nedělají. Jsou jenom na mě. No ještě, že to na něj šáhlo, taková doba. To bylo rychlý teda. No to je dobrý, že nejsou těžký. Zas na druhou stranu. Takže tu už jsem daleko. No daleko, dva bose jsem dal. Do Egypta půjdu. To jsem ještě nebyl, ne? Jsem byl tady vlevo. To byl taky Egypt nějaký. Tady jsou dva Egypty. Tady jsou dvě zimy. Tady jsou dvě Holandská. Dvě trávy a tady jedno je jenom město. Tak já jdu teda sem, no. Ke Sfinze. Uvidíme. No, tady jsou ty větráky. No, zatím to vypadá stejně jako tamto. Zabral jsem život, asi mi to nic nepřidalo. Ježíši, zase tenhle ten zedník. Už je po něm, už se zazdil. Ježíši, oni mi dali smrtku. A by nestačilo, že se sám zabiju. Já mám zase smrtku, já mu ji předám, počkej, ty parchante. On mi ji zase vrátil, ale teď už ji má on. Hehe. No. Hlavně neumři, počkáme, až ti to dojde. On mi to dal, on mi to dal. Já to nechci. Poslední sekunda. Mě to zabilo, protože jsem byl za větrákem, jsem mu to nemohl vrátit do prčic. Teď tím, že tady blbnu, místo abych ho zabil normálně ručně, tak jak mám ve zvyku naváděnou bombou. Ježíš, už je tam zase zedník. Toho nemám rád, oni mi sebrali život. Oni mají oba smrťáka. Mám házení. Já nemám házení, tak jsem v háji. To je jediný, s čím já umím hrát. Zedníku, jdi pryč. Ne, do větráku nechci. Já furt nemám házení, už mít nebudu, už tady nic není. Doteď nevím, čím se to házení zapíná. Co je to za power up? 30 smrtka, on mu to neubejvá. Ne. A už je po něm. No, ještě tenhle, ten druhej.
Ježíš, to je zedník. On neměl aktivovanou že zednickou lžíci. No, co s ním? Tak budeme blbnout do soudního dne. Ještě nejhorší na tom je, že to bude můj soudný den. Můžu odkopávat bomby, to je sice hezký, ale... Já bych radši ty naváděcí bomby. Kdybych to tam hodil včas, už mohlo být po něm. To nestih, já jsem to nestih. Tohle bude na dlouho. Nebude. Jaká má to? 4 životy, nebo co to je? Poušť. Lampy Aladinovi. Ne, dolů ne. No, teď bych to měl stihnout, jenže já to nestihnu, to časování těch bomb je nějaký rozhašený, to se nedá vůbec, že sem hodím, počkám, hodím tam, ale ono to nevíde. Ono to boukne prostě dřív. Jsem zvyklý, že když hodím někam bombu, tak za určitý čas boukne. Takže když hodím jednu, mám určitý čas, hodím druhou. Tak můžu čekat ten určitý čas, ale tady to tak není. Tady to bouchne nějak dřív, úplně divně. Už si kolikrát všim. Mám házení, teď mám házení, tak co tady blbno. Ona to dodělá časem. Já se odprásknu sám, koukám, jak tam skáče bomba a oni se na mě chychtají. No. Čtyři životy. Nebudu to vybourávat nahoře, moc brzo bych se dostal k němu. Dobře, už to můžu prásknout. Tak si to asi vyžeru. Dobrý, aspoň, že oni ty power-upy moc nezbírají. Si můžu vybrat já. Pokud zrovna se tady neucpu sám, že jo. Samozřejmě, větrák mě hodí sem, do dalšího větráku. Teď jsem mohl jít nahoru, možná. Jenže já jsem se tam motal na větráku, takže nemohnu. 3 životy, už to ubejvá. No. Ale teďka jsem to stihl, no, já nevím. Stejně mi to časování těch bomb přijde nějaký jiný. Než bych čekal. No, z principu věci nemůže být jiný. Tak já nevím. To se budu namáhat, budu si tady házet bombičky. Jednou jsem sejmul. Ještě jsem se pohnul. Jsem tam měl bombu pod sebou, ani jsem o tom nevěděl. To už nestihnu ten dolar vzít. Tak za chvíli bude boss. Ještě si tady nějaký zlatý cihly vybourám. Takže zase jsem hodil 2 bomby. Jsem se tady málem uvěznil, to by bylo veselý, nemám házení. Sejmulo to.
jsem sebral. Jo, takže házení je ten hnědej blesk. Užitečná věcička. Sakra, to jsem neměl dělat. A to přežilo on, ne? Zajímavý. A takhle vypadá spravedlnost, tak bych si to představoval. Tak, bosák. Doufám, že to se nebude jeden. Ježíš, on je jeden. Jak to, že mi sebrali? Nechají mě vždycky v ohně, ale všechny další věci mi seberou, jako třeba to házení bomb. Moje jediná zbraň. To sejmulo. Takovýhle boss mě nebaví, to je úplně obyčejný nepřítel, akorát, že je rychlej a má ho velkou výdrž. No. Jako co s ním tady mám dělat? No, je to ještě zabední. Kdybych viděl, kolikrát mě může zranit, tak bych ho ještě zabil sám sebou, ale... Tady budem týden. Takhle. Uf. On normálně ví, jak já mám dlouhý plamen. Teď stál o kostičku ještě za ním. A popošel tam umyslně. Další podvod. No, asi do toho lezu. A když už kdybych do toho les umyslně, tak bych mohl aspoň... Nějak takhle, že by nás to zabilo oba, no jenže. Hele, no, je tu hej. Co to? Co to je? Já jdu radši pryč. No, ono mě to hledalo. Power up. Uf, já myslel, že mě to chce zabít. No a co teď? Že bych dal tohle ten vrtulák. Tam jsem se nedostal nikam. To by byla zase poušť. No tak dáme znova poušť. I když tyhle větráky nemám moc v oblibě teda. Je, tamhle jsou házecí bomby. Hnědej blesk. Ono odprásk, no, tak už nejsou. Tamhle další. Ono zase odpráskne. Nutně potřebuju házecí blesk. On tady není. On všechny zničil. Tamhle další. No, poslední. Zničili poslední. Ještě jsou tady dvě věci na vybourání, ale... Život. Život. Prachy. Já jsem ho tam zazděl. Tak, máš smůlu. Já nemám házení, to bude horší. Ty jsi mi to zežral. On na ní nefunguje větrák. To mi chcete říct, že to je další podvod. Kolik těch podvodů tady chtějí ještě vymyslet? Chci důkaz. Pojď na větra. No on si chodí přes větráky. No to už je ale moc teda. Ožehlo mi to kabinu. No takovýhle podvody teda to teda. No, nic jsem tam mohl zazdít nějak. Já musím zbít. Já mám pěsťovku. Pojď, já tě zbiju. To mi nějak pomůže určitě. Jsem ho chtěl zabednit, sakra mi to nevyšlo. Uf. Ne. Jak to, že tam hodím bombu, když on se mě dotkne? Jsem ji vůbec neházel, no. Vůbec nemačkám a hodím tam a odstrčím bombu, když ho potkám.
psychického zranění. A to tady bude asi týden. Jsem tady udělal takovýhle roh a do něj ho takhle zabednit. Zajímavý. Vyšlo mi to, i když tam byla mezera, mohl se schovat. Dvojka, 4 životy, že jo? Tady jsou pavouci. Na konci by měl být vrtulník. Házecí bomby, prosím, moje jediná zbraň. Ježíš, oni mi sem poslali zedníka. Tam ne, nahoru. Tady sejme. Tamhle to je. On mi to zničil. No, aspoň ho to hodilo do plamene, no. To je poslední šance. Je to něco? Není. Zas nebudu mít házení do prčic. Oni všechno vidějí. Se s nima nedá hrát. Cípnul. Já to musím chytit nějak do rohu. To tlačím před sebou, kdybych ho omráčil a mohu... Mohu nějak přejít. To by bylo dobrý. Když ho tlačím furt před sebou, to není dobrý. Ještě jsem tady dlouho čekal, ano. Ne, jestli mě to hodí doleva, no, tak mě to hodilo doprava do bomby. Jo, já už vím, proč tu bombu házím. Já ji neházím, to ji hodí von. Já jak ji odkopnu, tak ji přebarvím na svou barvu. Tak, tohle bys neměl přežít. Sakra. To přežil. Má nebože, aspoň, že jsme umřeli oba, no. Sice mě to k ničemu není, ale... Aspoň tak. Potřebuji házecí bomby. 4 bomby, 4 životy, furt mě to neubralo, kvůli tomu, že jsme umřeli oba. Ne, tady. Hlavně zedníka mi tam dají, že jo, no já se pošlu tady do ohně. Tady jsou všude házecí bomby, tak. A teď. Teď vás dostanu. Jsem mrtvej. Zbytečný. Tamhle jsou házecí, já je chci, okamžitě k němu, nezabíjej je, neber si je. Jsem málem vlítnul do vlastního ohně, když jsem viděl házecí bomby. Tak a teďka vás sejmu, musím dát pozor. Být opatrnej. Zabednit se tady, to se mi povedlo. Teď to radši si vemu, než si to veme von. Moje bomba mi skočí na hlavu, jasně. I moje bomby pracují proti mně. Jdu pryč. Budu tady někde v bezpečí a budu mu to házet na hlavu a to je všechno, co tady budu dělat a on za chvíli umře. Přesně tak se stalo. Tak. 3 životy, ale pomalu to klesá. Když si vemu srdíčko, to asi znamená, že mě může zasáhnout plamen a nic se mi nestane, ale nikde to nemám zobrazený. Takže vůbec nic nevím. Sakra, co to bylo za mega výbuch? Ježiš, co se to děje? Kdo to tam co hází? Já jsem nakaženej. Potřebuji honem rychle někoho nakazit. Třeba tebe. Dobrý, no, takže mě dvakrát trefil a nakažený jsem stejně já. Tak. Teďka už to vyšlo. Kdo dělal? Aho, lepka, fuj, já jsem myslel, že to ještě bouchne, ale když už jsou všichni mrtví, tak to nebouchne. A teď bude boss.
Vrtulák. Konečně velký boss. On vylez nahoru, sakra. On má proti mě tu moji zbraň. Jako normálku. On má lepší. Ona dopadne jednou a je po mně. Počkat, to by mělo být jednoduchý. Budu utíkat a jestli sedne, tak ho obombím dokola. Bude klid, ne? Ale musel bych to stihnout. Raz, dva, tři. Takhle to nejde, že ani neobejdu kostku. No, ještě si to nechám hodit na hlavu. Ježiši. Dva životy, sakra. Klesá to k nule. Teď jsem si to sem naházel do cesty, aby mě to zabilo. On to hodil taky na sebe, on je taky blbej. Já jsem ho netrefil vůbec. To dokáže odpálit těmhle naváděčkama. To mi nedošlo, já si to tady bezpečně házím klidně. Ono je to nebezpečný. Jo, teď jsem to tam hodil dobře. Jak to, že se odráží tolikrát, sakra, když už dávno sedí. To bych neměl házet teď, až za chvíli. On si mi sednul na hlavu a to mě zranilo. Tak, to má za to. No, tak co teďka? Sem do té klouzárny nechci. Tohle druhý bude určitě taky klouzat. Tam se nedá zastavit na jednom čtverečku. Takže já musím jít na vlak. 1-1. Já jsem se dostal takhle daleko, tak já se asi když tak připojím, abych to dohrál, když už. Ne, nahoru ne, nahoru ne. Tak. Ogriloval jsem ho tam pěkně. A házecí bombičky a nemám stát ve slepý chodbě, když tady něco házím. Co to bylo za nápad zase? Všechno vyžeru, ale to neznamená, že je tady bezpečno, když si nahoru dohodím bombu a pak si kolem ní chodím. Sakra, já mám ale velký plameny. Kde jsem? Od mě od prásk. Dal mi pěstí. Ha! Jsem ho omráčil a pak ho dodělala moje bomba. Tedy životy, už to asi jde nahoru. Nevím teda za co, jestli jsem něco někde sebral, nebo jestli prostě za body. Nebo za zabitého bose. Tady pak je nějaký házeníčko. Pěstička se hodí, no, že ho takhle trošku sejmu, ale ještě bych potřeboval házeníčko. Házeníčko tady nebude. Tamhle. Ježiši, vem to, no, konečně. Nakazili mě, zablokovali mě, kdo ví, co mi ještě udělali, ale bombu mi nesebrali. Do prčic, ale já mám pěsťovku, takže v pohodě. Se z toho dostal, tak a ještě ho to usmažilo. Dobrý. Předposlední levlík. Ne, teď jsem udělal moc rychle bomby. Bombermanovi by to šlo vybrat. Si myslím. To mě jako sejmulo ještě teď, jo. No nemyslíte vážně, doufám. To mají za to. Tohle chci já, on mi to zežral.
Ne, tam na mě číhá bomba, jenže on má malý voninky. Tak všichni jsem tady sejmuli za cenu vlastního opečení. Nebudu se tady s ním opárat. Jsem tam zboxoval nahromadu a pak jsem je odpálil. A je tady boss. Tohle je tohleto, tady hodím takovouhle řadu. Něco jsem trefil, tak hodím další. No, tak to je asi celkem jednoduchý, když takhle. Takže mi to taky osmaží občas. No. A je to tuhý. Sice mě to opeklo, ještě mě přejel vlak, ale žiju. 5 životů. No, začíná přituhovat. Tady jsou tři tyhle ty malý. Tenhle malej, tady ten malej a tady ten malej. Tohle je ta džungle, tam nechci. Tady je ta řeka. A tamhle jsou klouzaví, tak to radši do řeky teda. Do řeky. Honem rychle sebrat házecí bomby a díky tomu vyhrát a hotovo. Šest životů. Aha, jsem přišel na novou taktiku. Protože já když hodím tu bombu hned, tak ona tíká dlouho a dlouho to skáče. Ale když já ji hodím, počkám, až už je těsně před bouchnutím a pak ji hodím, tak jak dopadne, tak mu spadne a vybouchne na hlavě rovnou. A nemá šanci zdrhnout. Toho jdu vyzkoušet hned. Tady nedávají... Tamhle dole. Dole jsou třikrát. A poslali mi tam zedníka. Musím mít chvíli klidu taky. Nechte mě. Teď. Ježíš, já jsem nakaženej. Tak, nakazil jsem někoho jiného, skočil jsem do ohně. Dvakrát, no to není dobrý. Radši to hodím takhle narychlo. Ten neměl kam utíct. Jak to, že chcíp, co ho zabilo? Že by ho to dopočetlo, doodpočetlo. Takhle, takhle hodím bombu, čekám. A teď? To už nesmí neutíct, když už je ta bomba načatá a neskáče tam půl hodiny. Jsem se taky mohl vzít ty dolary ještě. 6 životů, dobrý. River, třetí, před bossem. Všechno odpálil, tupec. No, teď jsem to odpálil já, tupec. Teď mi sebral házení, tupec. Jau, jsem se upek, tupec. Ježiši, on mě hodí do ohně, jasně, já se tady upeču sám, a no, tady je poslední kostka, jsem mu dal pěsťovku a hodil jsem ho do ohně, a já nemám házení, to není dobrý. To bude zase problém. Protože mě to ožehlo. Zedník je tam, ježišmarja. Tak dobře, uděláme rohovou taktiku. No, ona zabrala. No, co jste s tebou, sakra? Kde seš? A ani nevidím. No, samozřejmě je na té jediné kostičce, kde není bomba. Rohová taktika, sakra, tady to ale rychle plyne ta voda, ta mě posunula, že mi to nevyšlo. Teď mi to vyšlo a jestli mi to pomůže, to nevím. Jo, pomohlo, usmažilo ho to. No, vlastně, když udělám tenhle roh, tak on nemá kam utíct vůbec. Ale někdy má, protože se mi to nepovede, ale i tak zařve. Ježíš, tohle tenhle házeč. No, tak co udělám tady, to teda opravdu netuším.
Já nemám ani odhazování bomb, nic. Rohová taktika tady asi moc nepůjde. Udělá on na mě spíš. Blbej boss. Tak. Ne, já jsem na něj udělal rohovou taktiku a on mi nějak překazil. Ještě po druhý ho to projelo. Sakra. Hele, on chcíp. Ani jsem si nevšiml, já jsem se tak bál, že jsem ani nekoukal kolem sebe. No a teď je to horší, teďka musím do džungle, protože tamhle do toho klouzavýho nechci. A zas na druhou stranu je tam zajímavý buldozer, to tam jdu. Tamhle dole bude zase nějaký hňup jednoduchý. Takže já jdu za buldozerem, stejně bych tam potom musel. Kolik mám životů? 7. Ježiši Maria, tak už to zase začíná, zase píchlí kola. Ale na druhou stranu, sice jsem pomalej, ale zastavím tam, kde chci. Taky dobrý. No a sotva uteču za roh. A se jdu opravit. Ne. Nevěděl kudy kam. Pravě honem tak, házecí bomby. On umře. Zrovna když jsem se tady nabustil. Tady to srdíčko si radši vemu. Ať je to, co je to, když je u toho live, tak mi to může jedině pomoct. Ježíš, je tohle to nějaká nemoc, nebo co? Že já musím vždycky do těch bodáků. To je zákon. Už mám házení. Je tady zedník. Ježiš, oni to mají taky. Au, ožehlo mě to. No tam jsem ho mohl krásně zavřít, ale tam nezavřu. Oni mě tam chtějí zavírat. Načasuju bombu a hodím. To chce víc, ježiš, on má taky. No, píchnul jsem kola. To bylo chytrý opravdu, když po mně jde naváděcí bomba, tak házet bomby. Ty parchante baloňácký. Jajaj, co jsem to tady vyrobil. To nechci. Tak, a máš to. Ještě si hodím bombu sobě na hlavu. Tak. Žiju. 7 životů. To byl teprve první. Ne, to už je třetí teď. Druhý to bylo. Ne, to je diagnoza, tohleto. Co já tady můžu dělat? Můžu tady čekat na smrt. Co to je? Samohas mi daj. Jasně, no. No tak tohle už nepřežiju. Já jsem mu to předal. No, on má taky házení bombiček. To se mi ale vůbec nelíbí. Ale líbí se mi to víc než jemu, protože už je pod drnem. Respektive na vrakovišti by se hodilo spíš říct, když jsou to auta. Tak co pak tady máme? Buldozer, konečně můj vysněný. To tady takhle podminuju, něco ho trefí. Mě taky, ale. Já jsem zapomněl, že tady se nedá zastavit. Tak... Sejme ho to? Sejme. Ale on tady něco vymýšlí. Tak, už to nevymyslel. 8 životů. Ten kukuč, to auto, jaký má. Už
se to tady tříbí. Takže když jsem zvyklý na to klouzání, tak si dám ještě druhýho klouzáka. Ty velký... No zase jsem šel sem, ještě že tam nedali bodáky. Ty velký bosové jsou jednoduchý. Naopak ty malý jsou hrozně těžký. No, tak já už jsem do toho skočil rovnou po hlavě. Ale mám házení bombiček, to bych mohl teďka ještě využít. Někdo tam zčernal, viděl jsem tam koutkem oka. Sakra, tady to nějak moc hoří. Co to děje? Chcípnu nepřítel, tak ať se děje, co se děje, bylo to dobrý. Sakra. Uf, já to přežil. Co to tam zkouší? Počkej, asi na tebe načasuju bombu. Bylo málo, potřebuji načasovat víc. No, on to vybral. Teď už to nevybral. Načasovaná bomba. To je moje zbraň. Sněhuláci. Zase jsem šel bezmyšlenkovitě doprava. Kdyby tam byly bodáky, mají se mnou mým práce potom. Zase tam vidím zedníka. Ježíš, proč jde furt ke mně? Já už mám všechno postaveno. Hodíme tam bombu. Pořád bude chodit ze mnou. Jsem život. Tak, už dozedničil. S bombou na hlavě se zedničí blbě. Tak, všichni jsem tady ugriloval a je to. Grilování na ledu, teď jsem se lek ty bomby. Teďka jsem nešel doprava. Oni viděli, že už je to beznadějný, že bych se sám zabil, tak už to tam přestali dávat ty bodáky. No, ale dávají mi sem plameny, to mě taky vadí. Něco mě chce nakazit. Nevím, co to má. Asi samohas. Teď to zjistím, ano, je to samohas. Na, vem si to. Tak, a já jdu pryč. Nech si to. Dobrý. Vyřešeno nakažením. A sakra, já už jsem u bose, tak rychle. No a zase tenhle ten malý a dokonce úplně to samý dělá. Háže bomby, akorát že... No. Akorát že první je nějaká divná. Vystrkuju nos. Hej, to nevyšlo, co? Jo, zedník. To je zedník převlečený. Zednícký boss? A je po něm. Jsem ho rozmontoval. No, dej mi maximální vohínky. Tak se mi to líbí. A je po zedníkovi. Teď už bych ho úplně vyřadil z celé hry. A poslední svět? Já se nebudu muset ani připojit, jo. No, taky hraju na easy. A na začátku jsem se připojil, myslím, jednou. Ale to by nebylo potřeba, když mám 9 životů, možná i víc. Víc jich tam možná ani nevejde. To jsou nějaký masožravý kytky, ne? Tady si vemu hlavně dálkohas. Proč tam lezu? Já tam nechci. Už ho to ugrilovalo. Tohle taky a na tohle si to načasuju. Jsem zlej. Už nestihnu. Jo. Dlouho jsem se bál těch posledních, co tam zbydou vždycky a teďka je mám jako srandu.
No, tak se mi to líbí, když mi to dají hezky pod nos přímo. Bogrilováno. Já nic nevidím, radši půjdu dál. Když on má zase samohas, chce mi ho dát. Nechoď za mnou. No vidíš, kdyby jsi hleděl svýho, tak ještě žiješ. Třetí, hele, bude boss za chvíli. Muchomůrky. Házidlo mi nedali. Co to bylo, sakra? S nějaký atomovky se mážou. Ale teďka už sam házedlo mám. Já tam nevidím, no, to je právě účel. Chtěl jsem říct bažiny. Jau, mě to smetlo. Musím mu život. Hodím něco nenačasovaného. Bombu mi jsem chtěl dát, to víš, že jo. To si zkoušej na někoho jinýho. No, tak jedinýho, koho to trefilo, jsem byl já. Zdá se, že se to stane znova. To je taková zábava. Bum na hlavu. No a jdeme na posledního bose. Jau. Doufám, že 9 životů mi na něj bude stačit. Pojď, udělám na tebe rohovou taktiku. Pojď do rohu. Není blbej. Tak, když už já umírám, tak ty taky. Ten plamen jeho k němu nešel. To je podvod. Zase další podvod. Jeho plamen byl na jednu stranu kratší k němu, směrem k němu. Na druhou stranu byl normální. Já jsem to hodil na blbý strany. Ajajajajaj. Tak, aspoň takhle. Za cenu svýho zranění, nevěděl jsem teda, jestli to přežiju, ale už jsem myslel, že stejně umřu, tak jsem to tam hodil a přežil jsem to a jeho to sejmulo. Co je? Nějaká specialita? To vypadá jako nějaký policajt. 11 životů mám, jo. A tamhle dole vidím věci, které teďka mám. Já jsem dostal nějakou modrou pistoli. A proč ty věci nevidím teda při hře, abych věděl? Je, já si svítím světlama. To je dobrý. Možná nějaký tlačítko tady ještě. Může zobrazit něco? Asi ne, bych řekl. Kde jsem? Tady jsou samý bosové, nebo co? Co to je? Dva? Ježišmarja, já jsem to nevšiml, já myslel, že je to normální level. No tak tohle nebude asi normální boss. Načasuju bombu, hodím mu ji na hlavu a uvidíme. Jaký schopný házeč. Tisíc bodů na kebuli.
zase jsou tady tyhle dva. Život. On se zabil. To má být těžší, jo, když se tam spáchá sebevraždu dobrovolně. Bum. Ježíš, ono než to bouchne, to je taky doba. Tamhle jsou házecí bomby. Proč si asi to vemu? No a to stih. Ještě jsem se tam rozmýšlel, jestli tam půjdu nebo ne, ale stih jsem to stejně. Tak když to takhle hodím. No tady jsou další úplně zadarmo. Takže to tam trošku obtěžuje. A teď by bylo lepší hodit tam mířenou, protože ještě jsou tam překážky. Šel do šrotu. Tak. Nějaký popelnice tady ničím. Tak mi dejte moji oblíbenou zbraň. Tamhle, vidím jí. Tady je taky. Dobrý. Teď se někam zašít a oddělat je na dálku. Se zadařilo. Hotovo. No tak oni jsou moc chytrý teda. Vypadají zlé, jenom machrujou a přitom jsou to úplný lamy. Zlatý zedník teda. Ten budil větší růzu. 2-4, jo, to není ještě boss. Je? Aha. Polda. Jo, co to je? Co to je? Ježiši Maria, jsem se zabil sám. No, to je dobrý teda. Se tady zabijím sám. Nemusím nic dělat. No, že jak mi tady dojdou tyhle ty dlouhý ohně, tak budu v háji. Ještě nějakou šanci. On je přejel, nic se mi to neudělalo. Musel jsem spáchat sebevraždu. To jsem měl udělat rovnou, tady tu to páchání sebevraždy. No. Teďka už mě tady zničili všema možnýma způsobama. No. A teďka už to nebudu moc dělat. No, tak to je blbý tohle teda. Takovýhle krouživý pohyb. A tady jsem asi skončil. Zkusím teďka do něj rovnou. No, to rozmontuje mě. Zkusím to ještě jednou takhle. Na Karla. No, tak to bylo rychlý, no. No, tak to je blbý. Tak tady s tím nevím co teda, protože... jsem si myslel, že to vyhraju, že to dohraju. Teď už si to zase nemyslím. Mám pořád velký plameny, jo. Jak je to možný? Stejně odprásknu sám a jemu to nic neudělá. Proč má takovýhle debilní útok? A ještě je to malinká věc, která zaleze za roh. Jo. To byl nějaký tank. No, to mě tady zabije. Já sám sebe zabiju. Na místě, vlezu si do svýho ohně, dejte mi radši ty malý ohně, já to s těma dle neumím. No, 7 životů už, jo. 8. A já mám nějaký střílení? Co to má znamenat? Jo, to je ta pistole, co jsem dostal. A k čemu? Já jsem si minule všiml, že jsem něčem střílel, ale... jo. Tím ho mám zastřelit. Hmm.
vypadá. Můžu maximálně... Nevím, k čemu to je ta blbost. Můžu odstřelit bombu. Asi tu bombu můžu rozstřelit, no, tak já nevím. Že by mi to pomohlo, on tam nebude čekat přece před tou bombou, než ji rozbiju. Kolik jsem hodin a kolik jí měl rozstřelit, no, k čemu mi to je. Tak tady jsem skončil, takže neuvidíme, jak to dohraju, protože tady ten debilní boss. Nevím, jak ho mám zabít. Tak to mi zkazilo úplně náladu. Co s tím, jako? Takovýhle stupidní útok má. Jsem ho chytil do rohu. No, kdybych tady nevymýšlel žádný kraviny, já normálně ho chytil do rohu. Aby to třeba nějak šlo. No hele, normální chytání do rohu. No, tak teď jsem ale mimo. No, jenže mě zabije tady ta kravina lítající. Aspoň tou pistolí šla se střelit, ale nejde. No, já se musím schovat. A lítající kravina mě sejme. Jsou nějaký ty, ne? Jak se tomu říká? Pouta. Nevím, proč jsou teda trojitý. Dobrý, no, takže já tady ztratím 11 životů. To opravdu někdo vymyslel chytře, no. To jo. Hrajte si veselé na easy, vydělejte si 11 životů a pak všechny ztraťte u takhle blbýho bosse. Opravdu chytrý nápad. Teda gratuluju tomu, kdo to vymyslel. Poslední bombu, kterou jsem tam potřeboval dát, samozřejmě tam nedám. Zabiju sám sebe. On mi to nestřílí. A můžu tu bombu změnit na výstřel. No. A k čemu to je, když ten výstřel mu nic nedělá? Pokud vím. Chci se připojit. No nechci, úplně to zkazilo celou hru, tenhle ten závěrečný boss. Zase od začátku, no tak to ne teda, pánové, to ne. Bohužel. Zkažená hra naprosto totálně. Taková hezká hra, takhle jí zmrvit. Já se z toho ani nemůžu vykvitnout. Takže to už nebudu pokoušet. Tady se třema životama tady zabíjet tři levely nebo kolik, no tři a pak jít do toho k tomu blbýmu bossovi a tam chcípnout, no to ne. Takže co o tom můžu říct, no. Grafika super. Líbí se mi, jak jsou tam nakreslený ty autíčka. Že opravdu, je to sice takový dětský styl. Chodějí jako lidi po dvou zadních kolech. A ty kukuče mají úplně suprový. Jak se tvářejí. Tak to je paráda. Co se týká hratelnosti, tak je to normální Bomberman, ale je to takový rychlejší Bomberman. A spíš takový splašený. Rychle to tam všechno vybouchne, všechny ty power-upy. A
Pak už je to jenom souboj auta proti autu. A ty power-upy, jako... Já jsem je zredukoval na to, můžu tam mít nějaký pěstovky, že můžu jim dát pěstí, oni odletějí na druhý konec obrazovky a tam jsou chvíli bezvědomí, ale to jsem vůbec nevyužíval, jenom tak, jako když jsem to náhodou měl a přejel jsem přes někoho, tak se to stalo. Ale zredukoval jsem ty power-upy jenom na, to, na ty házecí bomby, že jsem vždycky šel jenom potom, abych měl házecí bomby a to potom tu bombu hodí přes celý obraz na toho nepřítele a až teda dotíká, tak bouchne a má sice nejmenší plamínek, ať mám já power-up s těma plamenama, jaký chci. Ale tím, že to lítá na něj, tak on se musí furt pohybovat a někdy, nebo docela dost často je potřeba stát na místě a nikam nejít, protože tam někde tíkají bomby. No a tohle to, jak si ho vyruší, nebo mu to spadne na hlavu a je po něm. A nejlepší na tom je, že ještě ta bomba jde načasovat. Že když ji hodím hned, tak protože dlouho ještě tíká, tak tam chvíli skáče, než bouchne. Ale když ji nejdřív hodím, nechám ji chvíli u sebe tíkat a těsně předtím, než vybouchne ji teprve, ho odhodím, tak jakmile poprvé dopadne hned, tak hned bouchne. Takže když opravdu nemá kam utíct, tak hnedka je po něm. Takže já jsem to zredukoval na tenhle power-up, který jsem vždycky chtěl. A tím jsem bojoval. Protože když jsem ho neměl a zbyl tam třeba ten poslední nepřítel, tak pokud jsem na něj nedělal tu rohovou taktiku zavřít ho do rohu, kde nemůže utíct, tak to bylo skoro nemožné ho zabít. To už bylo potom o náhodě a hrozně dlouho to trvalo a nebylo to zábavné. Ty arény jsou pořád stejný, i když to prostředí je tam jiný a zasahují do toho třeba ty větráky v poušti, když mě tam roztočí a hodí na náhodnou stranu, nebo je tam řeka, která mě posunuje vždycky jedním směrem podle toho, kam teče a podobně. Tak je to ale jinak pořád stejně, je to furt jenom šachovnice a stejně rozmístěný ty neprobouratelné kostičky. Na druhou stranu, aspoň ty probouratelné jsou po každý jiný. Teďka naposled jsme viděli popelnice, jinak to můžou být kytky nebo všelijaký různý věci. Třeba i pavouci na pavučině. Takže to je zajímavé, že se to takhle mění, ale ta hratelnost je furt stejná. Co se týká bossů, tak rozdělil bych je na tři části. První část jsou velký bossové, který nejsou o velikosti jedné kostičky, ale jsou nějak velký. Takže jsou zajímavý. Rychle chcípnou, to je super. Neotravujou. A snadno se dají trefit. Takže to je paráda, s těma jsem úplně v pohodě. A ještě jsou zajímavý, že je to něco jiného. Potom jsou druhý bossové, ty jsou stejně velký jako normální tady hráči. Ty jsou teda nudný. Protože to je jako kdyby hrál proti chytřejšímu počítači. A ještě má navíc nějakou schopnost. Hází víc bomb, je chytřejší a podobně. Takže to je nuda, protože tam to je právě to, ta nuda, která se z toho stane, když nemám naváděcí bomby a zbyde mi tam poslední normální nepřítel, tak ho zabíjet. Tak stejná nuda se stane v tom případě, když je tam tenhle ten jednoduchý nebo jako jednokostičkový boss. No a třetí kategorie bossů je ten úplně závěrečný, u kterého jsem ztratil 11 životů nebo kolik. Úplná trapárna. Možná je tam nějaká taktika, jak se dá zabít úplně jednoduše, já jsem na něj za těch 11 životů nepřišel. Dostal jsem do ruky nějakou přiblblou zbraň, která fungovala tak, že když hodím bombu, položím a položím ji znova, jako, tak ji tím zničím a vystřelím tou zbraní tím směrem. No jenže, jakmile za prvý mi přišlo, že tomu bossovi tohle střílení nic nedělá, a za druhý, i kdyby to něco dělalo, tak vystřelit to na něj je hrozně těžký, protože jakmile já hodím bombu někam, kde na jeho linii, že by ho ta bomba trefila, tak on hned utíká za roh. A to jsem tu bombu ještě nepřeměnil na tu střelu, kterou bych po něm vystřelil, takže úplně šílený. Možná to šlo na začátku dělat, když jsem tam přišel poprvé a byl jsem nabustěný, měl jsem ještě ty různý neviditelnosti nebo nesmrtelnosti nebo životy, ale takový ty, že mě můžou víckrát trefit a já jenom zablikám a neumřu hned. Tak kdybych to udělal takovou tou karlovskou taktikou, že budu házet všude bomby a oni jak vybouchnou, hodím hned další, takže hned tam bude další oheň a tímhle bych ho stihnul zabít,
než umřu já, protože to samozřejmě smaží i mě. Tak by to šlo, a to mě nenapadlo, nemyslel jsem si, že to bude takhle zkažený na konci. Takže jsem ho chtěl zabít normálně a potom, když už umřu, tak ty power-upy už nemám a už do mě stačí asi dvě rány nebo kolik a je po mně. No, takže nevím, jak jsem měl zabít. Možná to bylo úplně jednoduchý nějak s tou pistolí, když mi ji dali teďka jenom poprvé hned před tím bossem, tak se asi na něj nějak měla použít, ale netuším jak. No a když to mám opakovat nebo zkoušet znova tím, že se připojím a hraju zase ty tři levely před ním a pak mám na to tři životy maximálně, no to se můžu vyprdnout. Takže bohužel konec neuvidíme, i když už jsem myslel, že to dám. No. Škoda. Pak ty power-upy, nechápu teda jednu věc, proč tady na té obrazovce nejsou ty power-upy, který já zrovna mám zobrazený. Proč jsou zobrazený jenom na té obrazovce, když jdu do dalšího levelu, myslím. Tak tam dole jsou ukázaný, můžu mít maximálně 4. Ale při hře vůbec nevím, co už mám a co nemám. To nechápu proč. Chápu, že tady není místo, ale třeba tady nalevo nebo napravo je kostička a půl místa, tam by se to přece vešlo nadspat. Takže to nechápu. Tady vidím, že hru proti sobě více hráčů a jsou tady nějaký jiný věci. Vidím tam otazník, to asi vylosuje náhodný povrat. A ještě tam byly nějaký takový papíry divný, to nevím, co je. A co se týká těch power-upů, ještě je tam odkopávání těch bomb. Což znamená, že no, tady ty papíry, ne, to není ono, to jsou plameny. Proč jsou tady zobrazený jinak plameny, než při hře jednoho hráče, to taky nevím. Ale pak je tam třeba to kolo, takový, nevím, co to znamená. Někde by to mohlo být aspoň popsaný tady třeba na začátku, co to znamená. No. Člověk na to musí přijít, ale to zase tolik nevadí. No. Oni zrovna koukají na to kolo, to bude ale asi něco jiného. No a ještě si teda můžeme zkusit tady tu battle game, nebo story game, tam je jenom obtížnost. Story game pro dva. Tak je dobrý, že ty nepřátelé nejsou pořád stejný, ale objevují se tam různý. Sice všechny na jedné kostičce, ale trošku větší. Ale furt jsou to jako, na rozdíl od Bombermana, hrajou jako hráči. V Bombermanovi, když se hraje pro jednoho hráče, tak tam jsou nepřátelé, který ale nehrajou jako hráči. Ty, to jsou prostě mobové, který chodí sem tam, nechají se zabít, jsou pomalí. To je takový rozdíl oproti tomu tady a v tom Bombermanovi. No, takže když si to dáme pro dva, tak tam budeme dva na jednou, doufám. Jo, jsme tam dva na jednou. Zelený a modrý. A ty nepřátelé jsou tam jenom tři, takže je to lehčí, jo, mi chcete říct. Normálně jsou tam čtyři nepřátelé, ne? Ono to nejde kvitnout. Tak já počkám, až nás zabijou, což se asi nedočkám. No a ten life, to jsem nepochopil doteď, jenom si to myslím, když si seberu life. Protože normálně, když já hodím bombu, tak se hned zabiju. Tak se taky hned nezabiju. A když bombu podruhý, tak umřu. A to on tamhle nahoře odbíral hubu, nevím proč. Takže ještě tohle otestuju. Že mě přišlo, že někdy mě třeba čtyřikrát trefili a furt jsem jenom blikal, ale nic se mi nestalo. Že hodím bombu. Jo. Aha. A teďka nahoře mi začíná klapat kapota u toho auta. To znamená asi, že když teď mě trefí, takže já umřu. A když si vemu život, tak on sklapne. Aha, toho jsem si nevšiml předtím. A když si vemu další život, tak co? Když si vemu další život, to už se nemění. A teďka, když se teda nechám zabít, tak pořád mám dva životy. Ne. Teďka mi neklape huba. Až teď začne, že jo? Jo, aha, takže už to chápu. Jo, takže ty životy. Takže nahoře ještě je potřeba koukat, to je jediný ukazatel toho života. Kromě toho, že tam mám to číslo, to je počet životů, kolik mám. Celkem. Ale ještě je tam ten obrázek, toho autíčka. A na začátku oni mě můžou jednou zranit, to se mi nic nestane. A když mě zranějí po druhý, tak umřu. Ale když si seberu life, a to, že už mám na mále, že už příště umřu, tak to je znázorněný tamhle vpravo nahoře, jak to zelený auto teďka klape hubou. To
To znamená, že už do ní stačí jedna rána a už je po něm. A tohle byl třeba zajímavý nepřítel, na zádech nosí žebřík, jo, protože to bylo hasičský auto. No a když já seberu víc těch lifeů, třeba seberu dva, tak mě to dá, tak potom můžu dostat dvě rány a až potom mi začne klapat držka a dostanu třetí a je po mně. Akorát mi tady trošku schází to, ještě by u toho mohlo být třeba číslíčko, že mám pět těchto blikacích životů a až když mám nula, tak potom už umřu, ale to tam není vidět. Tady mám, buď mi klape držka, to znamená, že hned umřu, když mě trefí, nebo mi neklape a to mě můžou třeba trefit jednou a začne klapat, nebo pětkrát a začne klapat podle toho, kolik jsem sebral životů. A taky je zajímavý, že některé ty power-upy mi do dalšího levelu nejdou, nepřenesou se mi. Což jsou asi, předpokládám, že jsou to všechny power-upy kromě ohně. Protože oheň se mi přenáší do dalšího. Aspoň teda měl jsem ten pocit. Hlavně u bose rozhodně. Tak já to ještě to testnu. Tak, kolik mám tady ohňů? Asi 4. Teď asi nesejmu, ale... Já jsem sejmul sám sebe, já jsem myslel, že jsem dole. Tak ještě tohle testnem, ty ohně do dalšího levelu. Já už jsem se nechtěl připojovat pro dva. No, nevadí. Důležitý je zjistit ohně. Takže já mám kolik plamínků teďka. Teď to nezjistím, ale asi 2. Já teďka budu mít 3. Přes 3 kostičky. Jo. Teď mám přes 3. Já, život. Přes 4 budu mít. Nebo přes kolik? No prostě přes hodně. No a když jdu do dalšího levelu. A sakra. Na času bombu radši. To je taková zábava. Tak. Takže teďka mám přes 4 kostičky nebo tak nějak velký výbuchy. A když jdu do dalšího levelu, tak je mám podle mě pořád. To se teďka dozvíme. No prčit, jsem jeden sebral, ale byl další. Ještě jednou to otestuju. No. Takže to přetrvává. Ten plamen, kolik si nazbírám přes všechny levely, tak ten mám do dalšího. Ten, a to je nějaká cisterna, ne? Nebo co to je? A to je sanitka. No ta grafika je super. Jako ani ne tak, že by byla tak jako krásná, ale ten design. A nějaký buldozer, nebo co to nese za radlici? No jo, buldozer. To je sranda. Taková pěkná hra. Hratelnost teda, jako, mě tady na tom nejvíc bavily ty naváděcí bomby. To je největší zábava. Ale naprosto to zkazil ten poslední boss. No úplně nesmyslně. Já se snad někde podívám na nějaký video, jak se má zabíjet, protože ne, že bych to chtěl znova hrát, ale to musí být nějaká moje chyba, ale i tak, i kdyby to byla moje chyba, jakože asi jo, když s tím, s tou pistolí jsem tam nic neuměl udělat a dostal jsem ji přímo na toho bose. Ale i tak, to by mělo být nějak vysvětlený, ukázaný, nebo něco, aby se tohle nestalo, že mi to zkazí celou hru. Takhle úplně zbytečně, takovým blbým bosem. A zase samozřejmě byl to boss na jednu kostičku, jo, velký, takže malej. No takže to je všechno k téhle hře. Pěkná hra, malý nedostatky, největší hrůza, poslední boss, zkazil celou hru. Asi tak bych to řekl. Takže já to vypínám a půjdu vylosovat hru na příště.
Tuhle tu teda odmažu. A příště se bude hrát z platformy, kterou právě vylosuju. A to bude Nesco. Něco míň výkonnějšího 8-bitového než Nesco. A na tom Nesu to bude, abych chtěl nějaký RPGčko tentokrát, už dlouho nebylo nic delšího. Konfiguruju a nějaký RPGčko. Kabal. To znám, dobrá hra, hrál jsem na Commodore 64 na hracích automatech, samozřejmě tam je to nejlepší. A jaký to bude na Nesku, určitě to bude lehčí, takže by to možná šlo dohrát. Taková střílečka s vojákem. A jdou tam ničit baráky, to je to nejlepší na tom. Ale kdyby byl problém, tak ještě náhradník. Top Gun. To je nějaký simulátor stíhačky nebo něčeho. To jsem nikdy nehrál. A druhý náhradník. Contra Spirits. Contra. Aha. A já už jsem všechny dobrý kontry asi hrál. Tohle neznám. A nebo jsem to hrál, ale neznám to. Ten název. No, každopádně na to stejně nedojde. Tady se můžete podívat na odkaz, případně ještě v popisu videa, kde se znám videí a kde si tam pořídit různý odměny. A zvýší tak šanci, že se bude losovat z nějaký platformy častějiš. Případně objednat přímo hru na přání. No a příště půjdeme bourat baráky, zabíjet hromadu vojáků a nabírat granáty z záchranářů s nosítkama. Mám takový pocit, že to tam z nich lítalo. Tak uvidíme. A na konci bude jako hlavní boss vrtulník, bílej. Tentokrát se nepletu, jestli to bude zase nějaká úplně jiná hra se stejným názvem, tak už opravdu nevím, ale ne, mělo by to být ono. Takže příště jdeme bourat baráky. Sice je to o střílení, ne o bourání baráků, ale mě na tom baví nejvíc bourání baráků.